Ten náš vstup do toho, jak chceme dělat divadlo, jako celou dobu, co jsme tady, je, že pro nás je opravdu jako podstatný téma. To je to, co je na prvním místě, když se skládá dramaturgický plán, když se rozhodujeme o tom, co budeme dělat, a je vlastně jedno, jestli je to opera, balet nebo činohra. Že pro nás je podstatný, abychom vyprávěli o něčem, co se může protnout a rezonuje se zkušeností lidí, kteří sem chodí. To, že potom tam musí být jako zásadní estetická nadstavba, to, že se vytváří obraz, to, že nejsme jako biograf, že nejsme dokumentární film, a že máme jako vytvořit umělecký obraz, dojít někam dál, ještě než si dovedeme představit. To je druhá věc, ale je to srovnatelná podmínka, jako nebo jakási premisa toho, jak jako v Brně o divadle přemýšlíme, a myslím, že na dramaturgii operního souboru a na výsledcích práce tohodle ansámblu, že to je vidět, a teď samozřejmě vlastně se to zúročuje i díky tomu, čím celá společnost prošla. A to představení, které vlastně třeba před tím rokem a půl by bylo svým způsobem prorocké, což umělci taky mají umět, že vlastně jako zachytí něco, co se v té společnosti děje o trochu dřív, než to ví někdo jiný, tak tím, jak jsme museli čekat vlastně víc než rok a půl, tak už to není proroctví, ale je to vlastně zdrcující reflexe toho, čím jako společnost procházíme. Já nechci mluvit za Jiřího Heřmana, režiséra a šéf opery. Tam samozřejmě to téma uprchlictví bylo. To, že jsme si to na začátku záměrně stížili, protože samozřejmě kolegové říkali, my jsme to vždycky dělali s jedním sborem, proč by tam měli být tři. Ale to, že Brno je opravdu město hudby, že tady je specificky intenzivní hudební kultura, a to, že spolupracujeme s akademickým sborem, tak bylo součástí toho výkladového rámce, to, že se tam potkají dva světy, ten svět jakoby tradiční a ten svět nový, ten svět generace, která třeba odchází nebo je tak pevně zakořeněná, až musí být vyrvána v jakýmsi pomyslném obrazu tou generací, která přichází, ale ta zakořeněnost je tak velká, že prostě zůstane, a stejně prostě ten, kdo přichází, tak zároveň odejde někam dál, protože je to zase v té obrazové metaforické rovině, je to prostě nějaký jako poselství, který buď slyšíme a posuneme se dál, anebo ho oslyšíme a zůstaneme uvězněni tam, kde jsme. Tahle inscenace prošla z mýho pohledu nejkrutějším zkušebním procesem, jaký si kdo může představit, protože ta byla naplánovaná na čas před loňskými Velikonocemi a dopadl na ní ten první lockdown, kdy jsme si nedovedli vůbec představit, čím si projdeme, takže na začátku ta radost z toho, že můžu týden svítit, se proměnila v zoufalství, že svítím do prázdného prostoru, kdy se v tom světle neobjeví živá bytost, kdy v další fázi vlastně po té, co jsme nevěděli vůbec, co se kolem děje, my v divadle jsme chtěli, aby jsme se vrátili do práce, přestože polovina kolegů se bála, polovina kolegů ještě měla pocit, že je vlastně jako prima bejt někde na chatách nebo bejt zalezlý doma. A najednou jsme tady museli být a proti nám nastoupili vlastně kolegové z akademického sboru a zažívali jsme tady najednou, o čem jsme chtěli hrát, tak to jsme žili. Měli jsme schodiště A pro náš sbor, schodiště B pro externí sbor. A pak jsme to dotáhli a zase se to ztratilo přes prázdniny. Naskoušeli jsme to pro Janáčkovský festival 2020. A než se ta premiéra mohla uskutečnit, tak jsme nejdřív jak v Pyšný princezně dostali zákaz zpěvu. Tak jsme viděli, že se to neuskuteční, pak jsme dostali půlroční zákaz divadla. Prošli jsme celou sezonu, naskoušeli jsme celý repertoár a vlastně po 5 inscenacích, jestli se nepletu, tak se k tomu celý ten tým musel vrátit po třetí. Což je něco nepředstavitelného, ale přitom zároveň ta zkušenost společnosti je někde úplně jinde a ty významové posuny jsou naprosto zásadní, a já myslím, že se tady jako ukázalo, že Jirka Heřman je opravdu jako výjimečný operní režisér, který by nebýt toho, že naše země neumí prodávat vysokou kulturu do světa, tak už dneska dělal kariéru po celé Evropě, protože je to poctivý umělec, jako který je schopný mimořádně do hloubky a má své bytný rukopis, který neopisuje.